Posaďte se, kam chcete. Obě jsou pohodlný. Co pro vás můžu udělat? Jak víte, celý život jsem tvrdě dřel, abych dosáhl svého vytouženého cíle. Aha. A tím cílem, kterého už jsem dosáhl, bylo naprosté ovládnutí podsvětí v celém Los Angeles. Proto je představa, že tu začnete podnikat bez mého povolení a bez placení tu prodávat volně drogy, naprosto nepřijatelná. Vážně? A zcela upřímně, uráží mě to. A proto musíte přepsat vlastnictví toho podniku na mě, čímž se stanete mými zaměstnanci. Co? Vašimi zaměstnanci? A nebo vám dám klub zavřít. To je na vás. Tak jo. Hele, jakže se jmenuješ? Čajkovský? Čardnovský. Čaudovský? Čadnovský. Čadnovský? Tak jo. Čadnovský. Polip mi prdel. Přilož mi pisky na prdel a polipy. Po francouzsku. A pošimrej mi těma fousama. Mám pro tebe hořko-sladkou zprávu. Seš odkecanej. Starej a nudnej. Nejde z tebe strach. Oblíkáš se jako vandrák. Už jsi skončil, chápeš? To je ta hořká zpráva. A teď ta sladká. Můžeš jít do penze. Můžeš si hrát golf. Večeřet s kámoši na verandě ve 3 odpoledne. Hrát si s vnoučatama, pít projímadlo. Jako starý dědula. Jo, koukni na mě. Mí jméno umějí lidi vyslovit. Jmenuju se Danny Clear. Díluju čistý matroš. Křišťálově čistý. Je to prostý. No tak rozhlídni se kolem sebe. Je tu všude spousta skla. Průhledný piano. A koukni na mý kluky. To je Gucci, Armani, další Gucci. Na míru. Jen tohle tě dnes dostane na špičku. Ne tvrdá práce. Ne hadry jako Disco Santa. Musíš mít charisma. Vypadáš jako můj strejda Greg. Moc dobrý chlap, ale... je to zubař. Dostal si důchodový výměr. Bum! Skončil jsi. Můžeš jít. No, fakt myslíš, že ze mě nejde strach? Ne. Dobře. Bojím se. Jde no, se bez teď strach. Teď jsi říkal, že ne. Ne, fakt ne. Co je Disco Santa? Disco Santa? To já nevím, já. Promiň, to jsem řekl pěknou pitovost. A řekl jsi, že jsem nudný. Ten kvér má 2 hlavně, to není nudný. A bylo těžký ho vyrobit. Tak odpověz! Co? Jak bych vzbudil ještě větší strach? Lepším jménem, výraznějším, měl bys ho trochu přivostřit. Možná bys měl mít nějakou hlášku, než někoho zabiješ, ale tedy ne, teď je těžký myslet s tou 2 hlavňovkou u hlavy. Promiň. Dal jsi mi podnět k zamyšlení. Ty mě nezabiješ? A jasně, necháš mě žít, abych šířil tvou slávu. Jasně to udělám. Budu ji šířit. Zapomněl jsi tu kufřík?